Máme 10:30 ráno, máme zrovna po nástupu, děti už se pilně učí ve škole, venku je -12 stupňů a rádi bychom vás provedli naší sluneční školou. Toto je koridor, který ještě nerozmrznul, podíváme se na něj ještě zevnitř. Na střeše máme nové vlaječky, které nám posvětil láma nedávno. Tak a pomalu se přesuneme dovnitř. Tak, dříve než vás provedeme přímo školou, tak vám ukážeme naše zázemí. Tady je botník pro děti. Nice. Půjdeme pomalu do koupelny. Tak, tady máme sprchu. Je tady teda zima, dá se to vyhřát přes den třeba teď na 5 stupňů, ale momentálně jsou tady -4,8. Tady je dětský záchod. A tady je záchod dospělých a učitelů. Tak, můžeme se podívat až dovnitř. Tak, teď bych to stopla a pak už na tebe